Delegáta shromáždění představil základní... Opět po roce v sobotu 16. ledna 2010 se bíloveční dobrovolní hasiči sešli na výroční valné hromadě, která se uskutečnila v zasedací místnosti hasičské stanice na ulici 17. listopadu. Zahájení valné hromady bylo opožděno o necelou hodinu. V ubytovně na Opavské ulici totiž vypukl před 15. hodinou požár, ke kterému vyjeli jak profesionální hasiči, tak i dobrovolní hasiči z Bílovce, Slatiny a Tísku. Po likvidaci požáru se hasiči vrátili zpět na základnu. Oblékli se do slavnostních uniform a schůze mohla začít. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na výroční valné hromadě sboru dobrovolných hasičů Bílovec. Na samý úvod bych rád pozdravil milé hosty. Za město Bílovec přijala pozvání paní starostka inženýrka Silva Kováčiková. Hezké odpoledne. Vedoucí odbor vnitřních věcí pan Miroslav Kováčik. Dobrý den. Za hasičský záchranný sbor Moravskoslezského kraje územní odbor Nový Čín, jeho ředitel plukovník inženýr Tomáš Klos, velitel hasičské stanice Bílovec, nadporučík inženýr Jan Němeček. Za okresek Bílovec pan Urbánek. Dále zdravíme delegace dobrovolných hasičů z Bravantic, Bravinného, Staré Vsi, Výškovic, Velkých Albrechtic a jsme rádi za to, že je obnovena tradice i Lubojat. Nemůžeme opomenout ani naše vzácné hosty, a to pana Bohuslava Ašera. A paní Moniku Paroničovou. Omluvil se pan Miroslav Vavrečka. Naše základní organizace uspořádala již 11. ročník putovního poháru starostky města Bílovce. Zúčastnilo se jich 29 družstev, z toho 2 družstva žen. Jako první vystoupil starosta hasičů Stanislav Fešár. Přítomné mimo jiné seznámil o stavu členské základny, o provozu hasičského areálu na Ostravské ulici či o aktivitách na poli diplomatickém. Podařilo se nám získat zorganizování okresní konference Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Tato akce proběhne v Bíloveckém domu kultury 20. března 2010, informoval Fešar. Další část projevu patřila úspěchům na poli soutěžním. Starosta hasičů mimo jiné vyzdvihl výkony juniorů Tomáše Čtvrtňáka a Tomáše Onderky, kteří sbor reprezentují v soutěžích s příznačným názvem Nejtvrdší hasič přežije. Nikde o tom nehovořili. Zprávu o činnosti jednotky sboru dobrovolných hasičů Bílovec přednesl její velitel Tomáš Fešár. Naše práce byla tradičně vedena k zajištění akceschopnosti jednotky a zejména k provádění zásahu na pokyn operačního a informačního střediska hasičského záchranného sboru, případně na přímou výzvu občanů. Akceschopnost jednotky a činnost členů směřovala k udržení organizační, technické a odborné připravenosti, jak nařizují právní předpisy. V roce 2009 tvořilo jednotku 21 členů. Z tohoto počtu bylo funkční zařazení následující. 1 velitel jednotky, 3 velitelé družstev, 4 strojníci, 13 hasičů. Všichni členové byli zařazováni dle svých časových možností do systému výkonu pohotovostních služeb v místě bydliště. Těmito službami jsme zabezpečovali výjezd družstva o zmenšeném početním stavu, tedy družstva v počtu 1+3 do 5 minut od vyhlášení poplachu. V loňském roce to tedy představovalo 35 040 odsloužených pohotovostních hodin. V plynulém roce členové jednotky provedli 50 zásahů. Statisticky zpracovaná četnost zásahů je následující. Jednotka provedla 14 zásahů u požáru, počet zúčastněných hasičů 141, hodin u zásahu strávený 231. 22 technických pomocí, zúčastnilo se jich 154 hasičů, odpracovaných 630 hodin. 6 dopravních nehod, 51 zúčastněných hasičů, 45 hodin. 3 živelní pohromy, 29 hasičů, hodin u zásahu 62. 4 úniky nebezpečných látek, 38 hasičů, 29 hodin u zásahu. A 1 planý poplach. Zprávu o činnosti mladých hasičů přednesl vedoucí mladých hasičů Radek Fešár.
Nabité dovednosti pak se střídavými úspěchy mladí hasiči prokazovali v rámci okresního kola celostátní hry Plamen a při pohárových soutěžích v celoroční lize Loriánek Cup 2009. Činnost kroužku byla přerušena v průběhu letních prázdnin. Od září 2009 jsme pokračovali v soutěžích v požárně technických disciplínách a rovněž jsme se začali připravovat na podzimní závody požárnické všestrannosti. Za celoroční činnost patří poděkování veliteli, tlumočte mu to prosím, jak mi se radí, za materiální a technickou podporu, všem členům sboru a manželům Porvaničovým, kteří se účastnili jednotlivých zaměstnání s mladými hasiči. Nemohu opomenout město Bílovec a okresní sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska Nový Čín za uskutečněné dotační tituly. A také nemohu opomenout pana Miroslava Vavrečku za sponzorský příspěvek při zakoupení sady dresů a umožnění pravidelného využívání místní sokolovny v zimních měsících. Za to, co dělá pro naši budoucnost. Za pomoc mladým hasičům byli oceněni manželé Parvoničovi z Bílova. Tomáš Klos, ředitel územního odboru Nový Čín hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje, přítomné seznámil s údaji za rok 2009 za okres Nový Čín. Chtěl bych jenom říct, že v roce 2009 bylo registrováno na území okresu Nový Čín 1832 událostí. Je to pravda o 171 událostí více než v roce 2008. Z toho, z těchto událostí bylo 248 požárů. To znamená, zase kdybych to tak hodnotil, tak je to o 18 požárů více než v roce 2008. Na schůzi vystoupil také velitel hasičské stanice Bílovec Jan Němeček. Ten svou funkci zastává od 1. prosince 2009. Z přednesených zpráv, jak jsem vyslechl velmi pozorně, tak vyplynulo, že provádíte velmi aktivní činnost jak na poli kulturně společenském, tak samozřejmě pracujete aktivně s mládeží. Tady toto je velmi důležité, protože reprezentujete nejen svůj sbor, ale také především město Bílovec. Bílovecké kolegy pozdravili zástupci dobrovolných hasičů z okolních obcí. Já osobně bych chtěl do letošního roku popřát hlavně členům vaší zásahové jednotky, aby se vždy vrátili v pořádku na svou základnu ze svých výjezdů. Starostka Bílovce Silva Kováčiková přítomné informovala o možné budoucnosti objektu integrovaného záchranného systému na Jeremenkově ulici v Bílovci. Já bych ještě se vrátila k tomu, co zmiňuji každým rokem, a to objekt integrovaného záchranného systému, budoucího integrovaného záchranného systému na Jeremenkově ulici. Tak jak jsem slíbila tenkrát, že se sejdu s panem hejtmanem v minulém roce, tak hned z kraje roku k tomu došlo. Pan hejtman mě mile překvapil, protože jednak o tom objektu nevěděl, poté se na něj informoval, na dalším setkání už hovořil o tom, že se pokusí něco pro to udělat, a také díky inženýru Klosovi jsem se sešla se zástupcem hasičského sboru, záchranného sboru v Ostravě, a začátkem června v minulém roce tady v Bílovci proběhla velká schůzka na úrovni kraje a dokonce na úrovni hasičského záchranného sboru České republiky, protože přímo pan generální ředitel hasičského záchranného sboru a náměstek ministra vnitra pan Štěpán dojel do Bílovce, s tím objektem se seznámil a dohodli se s panem hejtmanem, že ten objekt se pokusí co nejrychleji zrekonstruovat pro potřeby hasičského záchranného sboru, tedy profesionálů. Kdy to bude, ono se to vypadá to tak, že ten rok 2011 byl pro ně takový, že by byl reálný. V letošním roce skutečně se bude budovat ta komunikace k tomu objektu. Takže pokud by to tomu tak bylo, myslím, že Alexandra se taky hlásila o slovo, možná, že přidáme, to bude další za týdřev. Takže kdyby tomu tak bylo, tak samozřejmě, že to trošku změní tady k tyhle poměry, protože já si pořád myslím, tak jak je veřejná správa spojená samospráva, státní správa, tak si myslím, že i to spojení těch sborů dobrovolných hasičů s těmi profesionály má taky svoje opodstatnění. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. V každém případě si myslím, že je správné, abyste to především vyvěděli, na jak se tedy ta záležitost toho integrovaného záchranného systému vyvíjí.
Na programu schůze byla rovněž volba nového výboru sboru dobrovolných hasičů Bílovec pro následující pětileté období. Volba starosty hasičů proběhne na prvním zasedání nově zvoleného výboru. Odvolili prosím vás všichni členové sboru. Po návrhu usnesení a jeho schválení oficiální část valné hromady skončila.